Dámy a pánové, závisláci, náš konec v této zimní lokaci se pomalu blíží, ale přece jenom je tady ještě pár věcí, které bych chtěl dokončit, předtím, než se vrhneme na toho finálního parchanta, který nás tady čeká. Nicméně, já jsem si dovolil vzít ten krásný outfit, který měl ten rytíř kulatého stolu, který nás na konci v minulém díle trochu pošramotil, ale jenom malinko, protože jenom jedna smrt na něm byla, takže já jsem byl naprosto spokojený se svým výsledkem. No, každopádně ten jeho outfit jsem trochu ozdobil ještě, takže vypadáme naprosto úchvatně. Já jenom doufám, že z nás budou tak oslněný i naši nepřátelé, který budeme dneska, nevím, možná moc zabíjet nebudem, uvidíme. Tohle vypadá spíš jako odpočinkový díl, spíš bude zajímavý dostat se do té věže, do které jsem ukazoval, že půjdem, která je tamhle vzadu. Tady jsme zabíjeli toho bosáka, toho rytíře kulatého stolu, teď nevím, jak se jmenoval, Vicky, nebo nějak tak se jmenoval, jak já si to můžu všechno pamatovat, krucinál, když mám tu krátkodobou paměť pěkně na prd. Nicméně, než se dostaneme k té věži, tak bychom tady měli ještě pozabíjet a pozbírat nějaký věci okolo. Ale já doufám, že mě nebudou příliš obtěžovat tyhle ty... Já nevím, co to vlastně je, to vypadá jak nějaký mrtvoly, nějaký kostlivci, který mají na sobě ty vole nějakou šílenou zbroj, který už jsme teda párkrát potkali. Ale oni jsou dost otravní a mohli by nám tady trochu škodit, protože oni jsou tady všude, na těch skalách. A chtějí mi prostě nastřelit ty jejich šípy do mý krásné zadnice. Takže já jim v tom zabráním. A vidíme tady ty balóny. Já nevím, jestli si pamatujete, ale ty balóny, když je sestřelíte, tak vám daj runu. Jo. U 12, jo. Co ty na mě koukáš? Zalez do díry. Ok, jsem ho možná trochu tyhle naštval. Amoky, dobře. Ty tvoje amoky mě úplně jako nerajcujou. Takže já ho tady vypnu. Každopádně z každého toho balónu vždycky spadnou tyhle ty dva troubelíni. A tyhle bych fakt nechtěl, aby mě těma amokama ale sundali. Takže se budu snažit je zabít co nejrychlejš, protože oni jako... mají svoje dny, kdy to jde jako jednoduše, a pak mají dny, kdy teda... mě teda hrozně serou. Protože popravdě, když jsem se to tady projížděl, tak mě párkrát mě sundali. Což doufám, že už se nebude opakovat. Doufám, že budu dostatečně opatrný. Jo, tady je další balón. Šup. Dolů s balónem. Další dvanáctka. Ok, ale tyhle ty runy do zásoby se nám určitě hodí. Problém je, že my potřebujeme se dostat k té věži. Takže jako nebudeme se tady s nima piplat a už myslím, že tady jsou všichni pobytí. Takže by to neměl být problém. No, problém je, že ta věž je tak nějak jako zapeklitá a dostat se do ní nebude úplně jednoduchý. Což znamená, že my se tady přečteme nápovědu, kterou já bych teda jako mimochodem vůbec nepotřeboval, ale padající sníh něco značí neviditelného. No, nicméně odsaď se do té věže nedostane, minule jsem jako fakt hodně zkoumal. Problém je, že my musíme najít cestu tamhle z toho mostu rozbitýho, na druhou stranu, tady na ten balkon. Takže my musíme se dostat na druhou stranu a rozhodně mi přijde jednodušejc se dostat na druhou stranu přes bonfire. Akorát teď musím zjistit, kudy to bylo. Počkej, jo, tamhle je ten most. Ok, doufám, že tady okolo není nikdo, kdo by nám jako... Ok, jsou tady kostlivci a žížaly ty vole housenky, nebo já nevím, jo. Ok. Hele, já potřebuju klid na svoji práci. Takže mě tady přestaňte prudit. Přestaňte tady na mě kouzlit. Jo, ty, kolik vás tady je, ale... Tohle samej šnek s lepkou na hlavě, nebo na zádech. Na hlavě, s lepkou na hlavě, to jsem to zase vyblil. Tak, doufám, že teď už budeme mít klid. No nebudeme, protože tamhle jsou ty dva střelci. Ok, tak ještě si tady musíme poradit s těma šuldama. Protože já bych jako fakt nerad, aby mě z toho mostu někdo sestřeloval.
anebo aby mě někdo sundaval. Neexistuje, já opravdu tohle nechci riskovat. Doufám, že jsou mrtví oba. Tohle by se tady nechali item. Aha. Hele, tamhle ten se za náma podle mě vůbec nahoru nevydá. Nicméně, my, jak jako se tam dostaneme, že jo? Protože, jak je vidno, zde most končí. Koukat na ně takhle z vrchu. Vypadá, že je mrňavej, ale není, no. Každopádně koukáme na ní sice z vrchu, ale tady jako... jak se tam dostaneme? No, pokud dobře vidíte... neviditelný most. Problém je, že my úplně jako na tom neviditelném mostu nevíme, kudy přesně ten neviditelný most vede. Jenomže na to my máme úplně ultra mega skvělou abilitu, což jsou svítící kameny, který my pro jistotu budeme před sebe házet, aby jsme věděli, že jdeme správným směrem. Budeme si značit cestičku. A ve chvíli, kdy ten kámen propadne dolů a nebude jako na tom mostě, tak víme, že bychom měli někam zatočit. Problém je, jak zjistit, kam zatočit. No, v tom nám samozřejmě zase pomůžou ty kamínky. Ale zatím je to dobrý, zatím je to fajn. Jako, možná by bylo dobrý mít nějakou abilitu, která by dokázala odneviditelnit, co neviditelný jest. Já mám pocit, že něco takového tady je, ale my se s tím jako vůbec nemusíme zabývat, že jo. Máme kamínky a ty nám úplně bohatě postačí. Já jenom doufám, že jdu rovně. Mám trochu pocit, že úplně nejdu přímo za nosem. Ale zatím to vypadá, že jdeme správně. Jo. To zvládnem. Kurňa, tady by někde už měla být odbočka, ne? Jo, přesně tak, tyjo. Teď jsem hodil kámen a koukám, že kámen propadnul. Jo. No, dobře, tak... potřebujeme doleva nebo doprava? Kurňa. Počkej. Co to... Haló? Aha, počkej, takže ono to vede ještě rovně. Já jsem jenom byl otočený na špatnou stranu. Cože to předtím propadlo dolů? Ty vole, no, jdeme tak trochu cikcak, když na to tak koukám. Tak kurcená, kde je ta odbočka? Už jsme skoro u té věže. Ha, okej. Doleva. No, do prkínka. Nebo doprava. Počkej, sem jo. Já bych čekal, že to povede na druhou stranu. Co to tady je za kliky háky? Ty vole, jestli já spadnu dolů. To bude dlouhý pád. Člověk by řekl jakože, dobře, dole je ten velký golem, na druhou stranu, kdyby jsme spadli dolů, tak je nám ten golem úplně ukradený, protože se stejně rozplásnem jak vajíčko. Hej, ale ty vole, kam až to... Potřebujeme nahoru. Proč to nevede nahoru? Tyjo, mě za chvilku dojdou ty kameny. Už jich mám posledních 10. No dobře, jako jsme u věže. A jak se dostanu nahoru? Kurde.
Jo, prdele, mě dojdou ty kameny. Počkej, kudy mám jít? Počkej, tamhle něco... Haló? Aha, počkej. What the hell? Kurňa! Počkej, já tady chodím ty vole v kruhu. Já nemám kameny. Tak to nevím co teď jako. No jo, jenom že my musíme nahoru. Ale kudy? No podle mě tady ten most, on je ty vole takhle široký jo. Já už to vidím, já spadnu dolů. Já mám takový pocit, že my budeme potřebovat těch kamenů víc. A já žádný si nemůžu vyrobit, já nemám ty... A? Hoho, ok, máme tady ještě pár kamínků, 30. Spíš jde o to, jestli najdeme s těma kamínkama do prkinka. Já nevím, ty vole, kam mám jít. Tady někam by ta cesta měla vést a já nevím, ale kudy. A já mám pocit, že se pohybuju neustále, jenom jako po tom mostě. Ale kde je ta část, kde musí člověk skočit dolů nebo nahoru, nebo kam mám jít? No, tak já se budu modlit, abych našel to správné místo, protože jako koukám tady jako... Ono by totiž mělo být vidět, když ten sníh dopadá, tak ono by mělo být vidět, kudy ta cesta vede. Já nevím, jestli to vidíte, ale tam jsou takový jako modrý fleky se tam objevujou. Což znamená, že my bychom měli jít po těch modrých flecích. Jo, vidíte ty modrý fleky, to by měla být ta cesta, kterou nám to ukazuje. Ale popravdě koukal jsem ty vole na to a nemohl jsem to za žádnýho boha najít, proto tam byl ten střih. Naštěstí jsem se nahoru dostal netka na poprvý, ale chvilku mi to zabralo. Koukal jsem ty vole jak bystro očko. Problém je, že s mojí placentou v mém levém oku je těžký něco takového zahlédnout proti tomu bílému světlu okolo. Naštěstí se mi to povedlo, takže měl jsem strach, že skončím dole a budou mi chybět kamínky. Naštěstí byly ještě tyhle ty světlí, které jsem mohl použít. No, ale naštěstí jsme se nahoru teda dostali. No a teď jde o to, co tady najdem, že jo? Tady ty amokáři tady budou všude. A hlavně nahoře se potom skrývá kouzlo, ale já si úplně nevybavuju, který. A mám takový pocit, že my bychom si měli tady dole někde otevřít... Signál. Tady ty amokáři jsou prostě všude. A? Počkej, ono se nám to už otevřelo? No tak to je pohodinda. Já myslel, že to musím nějak otevřít nějakou páku, ale ono se to očividně otevře ve chvíli, kdy tam dovnitř vstoupíme. Takže, okej. No, hele, amokáři jsme 13 všechny pozabíjeli. Takže teď už by nás měla čekat jenom cesta nahoru. A vzít si náš vysněný poklad, který se tam skovává. A já si myslím, že hele, většinou v těle těch věžích bývá, že ti to přidá další slot do těch kouzel, že můžeš mít u sebe víc kouzel. Ale já mám pocit, že tady na této věži to úplně neplatí. Že na ty vole, co ty tady děláš? Kde ty ses tady vzal, ty troubo? A mělo by, jo. Tady bude podle mě kouzlo. Nebude tady podle mě ten slot. Jo. Déšť roztavených hvězd. Což je prostě bombardování, když vám nějaký nepřítel nedá pokoj, tak ho prostě zbombardujete. Nejsem si jistý, jestli to kouzlo je dostatečně silný na to, abyste mohli pozabíjet velký počet nepřátel tímhletím.
ale dle mýho názoru vždycky tyhle ty, co bombardují určitý místo, tak je dobrý hodit proti nějakým slabším nepřátelům, kterých je prostě větší počet, než že byste s tím zabili nějakýho silného oponenta. Na toho to podle mě vůbec fungovat nebude. No, důležitý je, že věž jsme zdolali. Trochu jsem měl chvilku strach, ty vole, že tam prostě zahučím do té děury. Naštěstí se mi to nestalo. Takže my můžeme konečně vyjet dál. No a nás tady jako moc boje nečeká. Jo, možná teď tady u toho hradu. Nás čeká možná nějaký boj, možná dokonce i nějaká ta smrt. Doufám, že ne teda. Protože on je tam zase jeden, ten tlouštík s tou ohnivou palicí, který mě bude prostě odpalovat nebo bombardovat mě těma svýma ohnivýma fireballama. A ten zbytek by snad neměl být nějak jako nebezpečný. S tím bychom si snad měli být schopný poradit. A pak nás čeká malý mostek, který je udělaný z řetězu, na druhou stranu tohohle toho krásného zamrzlého. Podívejte se na ten kastrol obrovský. Tam takový pod. Ty vole, jsem ho zabil a pak jsem si k tomu bonfireu sednul. No to je jedno. Takže tamhle nahoru my se chystáme, no, a tam nás bude čekat jeden veleboss, který ho nebudeme zabíjet ale dneska, protože my dneska máme v plánu se dostat úplně někam jinam. A já si nejsem jistý, jestli to tam zvládnu v dobrým čase. Trochu se bojím toho, že se mi ten díl zase protáhne. Jo, a tady máme toho veleblba. Já bych ho jako nejradši zezadu hnedka sesekal, co to půjde. Že on se nenechá, že jo, mě hnedka jebne tím svým obrovským kladivem. Tak, tady ty malý šuldy bychom měli snad sundat ještě než půjde on do nás. Takže se úplně nechceme, aby se nám motali v té naší bitvě. Já už to zase ty vole, kurně, já jsem se tam někde bloknul, kurva, tam je palisáda. Do psích kulí, musíme pryč z těch palisád. Že bych na něj zkusil taktik šušen. Zkusíme, jak mu to moc ublíží, jo, když na něj dostřelím, ale. Ty vole, pojď sem, ať můžu k němu blíž, ať nepřekážíš. Vedle, ochu, vedle, tam je palisáda. Do prdele, okej, tak teď, jo. Dobře, tak tohle chápu, že ta velká palice bolí. Ale podle mě jsme mu na tím mrazem jako docela ubrali. No, dobře, no, tak ne. Okej, už mu zase prská z hlavy. Jo, ty vole, rolbu. Rolbu na sníh za sebe udělal. Přestaň máchat tím svým. Bože, já nemůžu ven zase. On mě tady zabije jenom protože se tady bloknu. Pojď blíž, chlapče. Nebo děvče, já nevím, co ty seš. Dobrý. Stihnul jsem ho zabít naštěstí. Ono jako dá se zabít i normálně jako těma Twin Bladama, ale je to zbytečně riskantní. On tam hrozně moc máchá tím svým obrovským kladivem, což není úplně příjemný. Tak, co to tady máte za krve prolití? Dobrý, zatím je to fajn. Přestáň. Nikdo na to není zvědavej. No my jdeme ale do toho hradu. A já doufám, já si totiž nepamatuju, co tam přesně je. A trochu se bojím, že mi někdo bude chtít skočit na hlavu. Vole, pesan. Okej, ten by mě mohl jako celkem lehce schodit. A je nějaký item skovaný. A já mám pocit, není pod náma ještě jedno patro. No ono pod náma sice ještě jedno patro, ale já si nejsem jistý, jestli se dá o tom teď vylíst nahoru. Takže si to nejdřív prolezeme nahoře.
Tady by snad žádný boss bejt neměl, takže bysme měli být v klidu. Hej, pesani! To, počkej, co ty seš zač? Počkej, to je nějaký invader? Tohle plamenomečík. Kde se tady vzal? Měl bych se možná healnout, co? Počkej, ono jich je tady víc? Počkej, tak to není invade? Tak co to kurva je? Kolik vás tady je? Hej, kde je ten druhej? Pojď sem. Ale jelikož měl zvláštní jméno, tak jsem myslel, že to je invade nějaký. Konečně si doplníme životy, jako já jsem si vůbec nevšiml, že jsem si tu flašku nespolknul. No, tady dole očividně nic není. Takže není co sbírat. Obdarujte mě, hej. Počkej, proč já jsem sem les, tyvo, když tady zatím vůbec nic není? Každopádně, kudy se dostaneme nahoru? Podle mě to musí někudy nahoru jít. Nebyl tam někde dole žebřík? Lidi, neviděl jste nahoru žebřík? Co měl posí, jak kdyby na mě něco mluvilo? Jo, vidíte, my jsme zapomněli úplně jít za tou meduzou. Já už jsem zjistil totiž, co s tou meduzou mám dělat, protože ona mi na začátku... Já si zase nepamatuju, jak se jmenuje ta holčina, co nám teďkom upgradeuje ty duchy. Tak ona nám na začátku dala meduzu. A tím pádem tu meduzu my můžeme vyvolat u té druhý. Ne, že by mi to jako nějak došlo, ale byl jsem se podívat na ten úkol na Elden Ring Wiki, která mi jako hodně pomáhá v tomhletom průchodu. A tam mi bylo řečeno, že tato meduza, co jsme dostali, tak jsme ji dostali právě kvůli tomu, aby jsme ji mohli použít v tom místě, kde ona tam pláče, že jí chybí její sestra. Takže my tu sestru musíme doníst. Počkej, a to tady jako vážně nic jiného není? Počkej, k čemu je tenhle ten hrad pro boha? Když tady nic není. Ani žádný item zajímavý. Nic? Jo, počkej, tohle tady se dá ještě někam. Teď jsem koukal, že ten tady zmrznul. Ten se tady tak moc klanil svému bohu, že tady zmrznul. Jo, počkej, ono to vede ještě nahoru, jo. To je kdo zase? Počkej, co je tady? Pesan. Nebo pesani dokonce. Jo, ale žebřík tady nahoru není. No, my se musíme ale i vypořádat. Hej, co si zač? Tohle další plamenomečík. Hej, ale on má nějaký brutální štít. Krucinál, stačí! Co dělá s tím štítem furt? Vždycky na mě nastaví ten štít Kriploid. Co to je za pyromága? Ok, nevím co dělá s tím štítem, nevím vůbec co tady na mě zkouší. Jednooký štít, kurňa co to je ty vole? What is this? Může mi někdo vysvětlit, co znamená jednooký štít? Kde to je? Tady. Jo, nemám na to staty samozřejmě. To se 36 sílu. Počkej, ty vole, nech tam ten štít. Ok, něco to má asi dělat, ale jelikož na to nemám staty. No počkej, co, počkej, on to vezme do ruky, to je nějaký dělo. Ok, už asi chápu, o co go. Z toho štítu jde prostě střílet, jo. To by mohlo být zajímavý. Ale jelikož na to nemáme staty, tak je nám to stejně hovno platný.
No nic no, co se dá dělat. Hele, doufám, že to tady vyčistíme a konečně se přesuneme do té další lokace. Tady nějaký stupínek, ale očividně ho nepotřebujeme. Můžeš prosím tě trimasovat trochu hnout zadkem? Děkuji. No a tady máme konečně tu odměnu. Hele, modlitební kniha obra. Počkej, to je zas pro toho našeho šuldu, ne? Pro toho... co nás učí ty kouzla do víry. Ale já mám pocit, že my tyhle ty knížky můžeme dávat ještě jedný osobě. Já mám pocit, že my ty knížky můžeme dávat ještě tý želvě. Možná ta želva, kdyby dostávala od nás ty kacířský knížky, tak by nám dávala jiný kouzla, anebo asi ty samý? Nevím. Nicméně my jsme tady koukali, že dole je ještě jedno patro, že jo? Takže by možná nebylo vůbec od věci se tam jít podívat, co tam je. Problém je, že se trochu bojím, že se odsaď nedostanu, no jasně, vole. Kurňa, proč jsem sem skákal, co to je za bejt tohle? A níž to už nejde. Ne, nevypadá to, že by tam níž něco bylo. Ok, podle mě jsem sem vůbec skákat neměl. No nic, no, naštěstí máme port, takže se můžeme portnout. Akorát, že teda já je úplně znova nechci vyzabíjet teda. Já bych se jako úplně jako rád vyhnul tomu, abych je zabíjel znova. Oni tady stejně podle mě nic nemají, ne? Nebo mají tady nějaký item, který potřebuji sebrat? Ukažte holky, je tady něco? Nevypadá to. Nevypadá to, že by tady něco měli, no hele, každopádně máme tu modlitební knížku. Což pravděpodobně, jelikož vidím, že tady jsou všude ty ohnivý ty sápci, tak podle mě se to bude točit ta modlitební knížka kolem ohnivý magie. Což by mohlo být fajn. Jo. Jo, jsem vede ta, okej, tak nic. Myslel jsem, že by tady něco mohlo být, ale je tady úplný prd. No takže my jdeme dál, jdeme přes mostek do druhé poloviny obřiště, protože tady už je to plný nepřátel trochu větších rozměrů. Když se podíváte, tak tady je nějaký skamenělej vobr tyhle s hlavou, kterýho jsem si teda dřív vůbec nevšim. No a mostky se tady řešejí samozřejmě jinak než řetězama. A tady pod náma by někde měla být, jo, tamhle je ten most, přes který jsme běželi. A my bychom se dneska měli ještě podívat tamhle do tý, do těch katakomb. Doufám, že to nebudu příliš moc umírat a že tenhle ten díl nebude mít zase hodinu a půl. Je pravda, že v tom minulém díle jsem to trochu sestříhal, takže asi po hodině, ale co to tady máme, mapu? Mapa obřiště, tak ukaž. Jo. Takže tady v té části jsme byli, tady jsme vylezli nahoru a... Jo, my jsme tudy přišli. Tady jsme to dole oběhli, tady jsme běželi přes ten most. Takže my se dostaneme do těch katakomb, které jsou tady nahoře. Nicméně já jsem si tady ale už vzal bonfire. A tady taky, já jsem se byl teda proběhnout, jediný co mě mrzí je ta, že tady nahoře jsem vyběhnul, dostal jsem invade, tak jsem utíkal podél kraje a ten debil skočil dolů. Takže vám neukážu toho samuraje, který se mě tam snažil sejmout. Já jsem s ním bojovat chtěl, ale on debil prostě neví kam má líst, vás skočil dolů. Pablp. Nicméně tady máme samý jako skamenělý obry velký. Což znamená, že to nebude pro nás úplně příjemný tady nahoře. Tady nahoře se vyskytuje spousta tyhle pesan. Já s těma psama nechci mít nic společného. Ani s těma obrama. Uhni. No, ale my chceme právě tamhle do té katedrály, jenomže, okej, okay, já tam asi ne... Jdi do hajzlu, pesané, vole, ty vole, jsou tady dva, jo. Musíme najít nějakou příjemnější cestu. Nebo příjemnější spíš. Ok, zkusíme to spodem. Ale jsou tady ty pazoury všude. Krucinál, kudy mám jít dolů?
tudy. No a jak se dostanu pak nahoru, bonfirem jedině. Tak. Ježíš, tamhle ta... Tam je ten velký pazdrát. Hele, máme naštěstí ohnivou zbraň a oheň jim nedělá dobře. Akorát, že je jenom chvilku. Fole, počkej, ne. Jak, co to má zase za poškození, ty vole? Umři! Ok, má zase amok ohnivej. No, důležitý je, že jsem ho sejmul. Co dál tady je? Kolik pazdrátů ještě mi skočí na hlavu? Ty vole, tady podle mě můžou být i na těch zdech, že jo, pověšený. Ho, pazdrát! Útok ze zadu! Dobrý, nestihla nám nic udělat. Ty vole, a tuhle tu trepu, podívej se na to, jak tam ta pazoura ty vole z té země trčí. Já si to radši v obědu, nepůjdu přes ten item. Já ti tohleto ti nedaruju. Tyhle ty trepy na mě neplatí, to už jsme si jednou zažili. Okej, rychlo natírací mazivo, no, tak... Pecka, no. Co dál tu máme? Ještě něco se skrývá, co by Trimas neměl najít? Nejsem si jistý, jestli s tebou chci bojovat, kámo. Chci s tebou bojovat? Ty vole, kolik máš životů? Jasně, dupni si, to víš, že jo. Himmel Herdek. Pojď od ty... No, dobře. Pojď od toho kraje. Ne. Ježi, ona je ta... Počkej, kde se tady vzali ty pazoury? Jsem skoro mrtvej. Jasně. Kámo. Tohle to jsem rolnul, vůbec nevím jak. Uf. Počkej, z ní něco padlo. List artérie. Já jsem jako vůbec nikdy nepochopil, k čemu ten list artérie je, já jsem to nikdy nepoužil. Ale jelikož je to jako vzácný item, tak by to asi mělo být něčím zajímavý, ale nevím čím. Možná to není vůbec jako pro ten můj styl boje. Ty vole, ona tady další. Hej, s těma pazourama, jděte už někam. To je tak hnusný stvoření tohle, vole, mě by znamenalo, jak to vůbec žije. Čím to žere, čím to kadí, vole, jak to funguje tady to monstrum. Počkej, ale serničkovej temný kámen, tak to je dobrý, to se mi líbí, že to z nich padá. Na druhou stranu, těch serničkových kamenů vlastně nepotřebujeme moc, že jo, na upgradey. Protože tady ty temný kameny použiješ jenom jeden na ten upgrade. A je to jenom na ty speciální zbraně. Ty svině jedna, víš, jak jsem se tě lek? Jo, ale ty nemůžeš za mnou, viď? Ty máš problém. Ty neumíš skákat. Takže jdeš do pekel, ti říkám. Hodná holka, padlo z něj něco? Ne. Tak jdem dál. No a dostáváme se konečně k jádru pudla. Což je samozřejmě tato katakomba. Která doufám, že na nás nebude příliš zlá, protože víme, jak to dopadlo v minulých katakombách. Koukám, že okolo tady žádný itemy poskovávaný nejsou, takže jdeme rovnou dovnitř, no. Sice se mi tam moc nechce, protože vím, že to bude hodně ošklivý. Ale co bych pro vás neudělal, že? Ty vole, já mám 62 000 duší. Jestli tam budou zase tyhle ty kočky, tak vám garantuju, že tenhle díl, ty vole, bude mít hodinu a půl. Ty vole, to je hluboko. Kam zas až jedu, ty vole, do pekel? Ajeje. Ok, berem bonfire. Já jenom doufám, že máme ještě dost klíčů, aby jsme si tohle otevřeli. Jestli tam náhodou je něco zajímavé. Hele, jenom jeden klíč to chce. To je pohoda. Tak, doufám, že tam na mě zase nevyskáčou ty žáby.
Ha, tady nikdo není. Je podezřelý. Plamení, ochraňuj mě. Ok, před čím mě to má ochránit? Počkej. To by mě zajímalo, co to je za kouzlo. Plamení, ochraňuj mě. Výrazně více snižuje zranění ohněm, jo. No jenomže tak... Kdo by nás mohl zraňovat ohněm tady? Jako tam ty ohnivý už jsme prošli, že jo? Tak jako proč by nás někdo měl zraňovat? Jo, ok, už chápu. Dobře, jestli tady budou tyhle ty šuldové, tak by to eventuálně mohlo být v klidu. S tímhletím si umíme poradit. Problém je, že tady jsou uzavřený prostory. A oni těma svýma plamenama dokážou dávat docela bomby. Pojď sem. Vedle, chlapče. Lehni už. Hodnej kluk. Kolik máme? Máme 10 flašek. To by mělo být v pohodě. Proč je tady to okno? Ne. Dělá si ze mě srandu ta hra. To jako už ode dneška budou v těch katakombách jako všude ty kočky. Já tam nechci. Proč já si takhle ubližuju? Jo, ale ten chrám vypadá jako dobře, ta katakomba, Tak co lidi, jak to typujete? Typujete, že tu zasranou kočku sunda... Počkej, to tam jsou kočky a ještě tam má rarachy za zádama, jo? No tak to je bomba. To je teda naprostý unikát tohle. Jdi do ajzlu, kočko. Co? Jauč! Že mě netrefila. Prdele, tohle to tvoje skákání, ty vole, nechci to pro někoho jinýho. Ne. Žádnej frostbite. Můžeš zabít toho raracha, prosím. Bylo by fajn, kdyby toho raracha zabila. Počkej, já zkusím na tebe taktik šušen, ale tyhle pochybuju, že ten mrází bude nějak ubližovat. To prdele, to jsem neměl dělat. Ok, ona na mě nedošáhla. Ty vole, já tady zdechnu. Nesnáším tu kočku. Lehni! Bože. Ok, očividně už získávám cvik v tom zabíjení těch koček, ale teda jako... Jsem z nich vždycky jako hodně nervózní. A to teda jako hodně nervózní. No, cesta vede jenom sem dolů, nebo tam máme ještě nějakou odbočku? Ještě nějaká zhovadilost na nás tady bude skákat. Já jenom doufám, že to byla jedna jediná kočka, která tady bude. Ok, tady nic není, jo. Počkej, a kam mám jako jít dál? Holo, devítkovej rukavičník. What the f... Hajzle jeden. Hej, ale počkej, jak to, že ho nemůžu trefit? Co to kurva? Pojďte ven, ať mám víc prostoru. A nejlépe vylezte po jednom. A hlavně vodka, kde se tam vzali ty rarachové, se skákali z těch stěn, že jo? Pojď sem. Pojď blíž. Hej, já mu ale nic nedělám. Hej, tohle není fair. Kámo. Kde je? Možná na něj bude fungovat magie. Jo, jasně, ono to prolítává skrz něj, co to kurva. Jo, aha, počkej. Takže tyhle ty světla
odhalujou ty průhledné jednotky. No jasně. A on dostane ještě stun ve chvíli, kdy tam vleze. No jako na druhou stranu, dobře, jako zabili jsme je, super. Kam mám jít teď jako? Je to nikam nevede. To mi neříkej, že ty katakomby jsou tak krátký. Hlavně na konci těch katakomb vždycky bývá nějaký boss, že jo? Okej. Okay. Musím jít chvilku hledat, protože si tohle to vůbec nepamatuju. Pak se když tak vrátím, no. Okej, dobře, tak už jsem to našel. Netrvaly ani asi 4 nebo 5 vteřin a našel jsem cestu. Akorát, že nevím, kam to vede teda. Co tam je za item? Zlatá runa. No počkej, ale to mi pomůže jenom v tom, že se dostanu... Že se dostanu jim dozad. Jo, počkej, tamhle se objevila Počkej, tak jsem blbej nebo navedenej? Tady jako vedla celou dobu cesta a já jsem ji neviděl. A nebo se mi objevila až... Jo, Ježiši Kriste, no, super, vole. A z druhé strany taky, viď? Ne. Tam je zase ta věž posraná. Že jo? Jasně. Dolů běž. Vše dole. Já jsem ji netrefil. A nebo vyjela a na druhé straně jsou taky ty... No... Ty... Bastarde. Všechno vidím. Vylez. Kurňa, proč mi to vždycky otáčí tyhle ten... Jo, to toho trefuju. A mě prostě upálí. Jsem zvědavý, jak se ti bude líbit tohle. Jau, okej, okay, nebude. Já couvám někam, kam nevím, kam to vede. A trochu se bojím, že mě teď někdo trefí dozad. Okej, okay, tady to nikam nevede. Chlas tam zase špatný flašky samozřejmě. Kudy dál, ty vole, kudy? Já bojím, ty vole, tady je tma, krucinál. Kurva. Okej, okay, zkusíme ho seřezat dřív, než ty vole naklady vajíčka. Neskoušej to vůbec na mě, ty plameny. Vůbec to na mě nefunguje. Počkej, další, jo. Kurňa, kolik těch klíčů jako mám mít? No dobrá, no, jestli vůbec nějaký mám ještě. Vypadá to, že jo. Co to sakra... Ty vole, na mě něco vyskočí, já už to vidím, ty vole. Jasně. Kriplo... Ježiš, kolik vás je, ale hoši. Pojďte dolů. Si zvednu tohle. Jau! Okej, okay, já jsem idiot. Co jsem to... Je, oni jsou tady tyhle ty rarachové. Já myslel, že když to zvednu... Jo, určitě... Podle mě, tím, že jsem to zvednul,
Tak se tady udělalo to světlo. Protože ono to musí mít asi celou tu podlahu. Co to tady umřelo? Neumřelo, tam byl item. No já jenom teď doufám, že už tam na mě nic neskočí. Doufám, že už je tady všechno mrtvý. Svícen na kněžskou hlavu. Co? Počkej, to je ten svícen, co má ten tlusťoch na té hlavě. No, každopádně to necháme dole. Kdybychom náhodou potřebovali projít, ale já mám poslední 4 flašky. A já nevím, kde to končí. OK, výtah zadarmo. Heh. Nikdo mě na tom výtahu nebude otravovat. To je novinka. Co tady je? Já se tam bojím vlíst. Tady nic není. Počkej, já ty dveře mám otevřít jak tudy? Jo. No sakra písek. Je tam někde světlo na něj? Já tady nikde nevidím to světlo. Jak ho mám zabít bez světla? Ha. OK, dobře. Vychytal jsem. Tak pojď, hajzle. Nicméně já koukám, ale že ty vole, tady dole asi ještě něco je. Hele, frajere, budeš muset jít prostě za mnou. Jelikož tady není žádný světlo a já tě tady prostě nejsem schopný zabít. Já jenom doufám, že vyleze. Ty vole, OK, to jsou speedy. Tak pojď, frajere, pojď. No, a ty vole, kolik máš životů? Jo. Do prdele, já na tohle nemám dost flašek, ale. Musíš umřít. Nech ten meč. Jo. Někde se otevřely těžké dveře. Aha, tamhle se nám otevřelo něco, ale počkat. Počkat, já mám totiž ale pocit, že tam dole ještě něco je. A proto já bych tam asi možná, tyhle, chci tam skočit? Dostanu se odtamtať potom ven? Bože, on je tam zase ten bastard, tlustej. Jenomže já nemám manu na to, abych ho sundal. A on mě tam 100% vypne, ten idiot. OK, hele, jdeme nejdřív za dveře, možná se nám tam pak otevře bonfire. A budeme schopný to potom se dostat blíž. Protože podle mě tady je boss. Nebo ne? Jo, je tady boss. Tak lidi, máme 3 flašky. Nemáme manu a budeme doufat, že tam nebude žádná ohyznost, která nám bude dělat fakt problémy. A do prdele, no, tak to jsem v hajzlu. Že tohle toho idiota prostě na 3 flašky nedám. Jo, počkej, ale on dostává docela bomby. Ale on bude i bomby dávat, že jo? Vole.
Jdi do hajzlu s tímhle. No, jenomže já mám poslední flašku. Já ho podle mě nedám. Já jsem v prdeli. Přestaň mě ale odhazovat, ty hovado. To je kripl. Co to je? Počkej, co dělá? Ne. OK, tak mám takový pocit, že touhle bose budeme muset zabít znova. Jau. OK, tak tohle to je fakt hnus. To je hnus velebnosti. Hele, naštěstí tady mám Mariku. A díky tomu, že máme manu, tak teď bychom možná mohli mít mnohem větší šanci. Počkej, proč já na něj neskusím ty taneční kreace? Možná by bylo fajn, ale ty vole, kdybych si sebral ty moje duše, kamaráde. Dej mi moje duše. Tak, taniny, pojď. OK, taniny, vole, není dobrý nápad. Prdele. Kámo, může se na chvilku zastavit? Tohle není dobrý. OK, to na něj očividně fungovat nebude, taneční kreace. Kdyby aspoň vždycky neuskočil ten hovaďák. OK, tak já nevím, co s ním budu dělat, vole. Oh, bože, kámo. Počkej, teď se nechal ty vole nějak nahlodat, ale. Dobrovolně. Ne, to neskoušej vůbec. Hele, má málo ten kripl. Jo, jenomže o mě ty vole. Můžeš se sklidnit? Ne, pomáct! To je hovado! Co já na něj vyzkouším, na toho parchanta? Pojď, kámo, já musím tě za každou cenu sundat. Zkusím si vzít jenom jednu zbraň do ruky. A budu se mu držet u těla, protože on má tu zbraň docela dlouhou. No a stejně mě s ní trefí, ale ty ve kripl. Ty ale on mi dá jednu ránu a ubere mi tolik životů. Ne, kámo, ne! Jau! Ale tahle taktika mi zatím funguje. Jdeš, umřeš! Ty vole, já jsem si předtím nesebral ty duše. Jak kdybych umřel, tak o všechny přijdu. Co jsem to dostal? Mrazomor, tyjo, to je ten jeho meč. Maska zamoru, brnění zamoru, nátepníky zamoru a omotávky na nohy zamoru. Takže on je nějaká mumie, jo?
No počkej, ale my nemáme tyhle zabitýho ještě toho dole a bonfire tady nemáme. My se můžeme jenom vrátit zpátky nahoru. Ty, ale já mám 161 tisíc duší, to je jeden level. A já tyhle nevím, jestli tam za ním chci skákat dolů. Hele, jestli tam skočím a umřu, tak mám takový pocit, že už se k ním znova nedostanu. Okej, hele, víš co? Žijem jenom jednou. Když přestane plivat ty ohně, tak bych možná i k němu došel. Ty vole, máš to kladivo moc velký. Jau, dobře, chápu, máš i ty vole dělostřelectvo. Hej, přestaň ale plivat ty ohně. No jasně, na to... Víš co, kámo? Já pojedu taky š... Jestli ty pojedeš tyhle ty taktiky, tak já pojedu svoje, koukej. Očividně na ohe... Uj! Bacáka, prdeláče si na mě hodil. No, kamaráde, seš mrtvej, co jsi tady schovával? Pečeť obra, co je pečeť obra pro boha? Wow, velký rukavišní hrobový, ale ty my už jeden máme, že jo? My už můžeme jednoho ducha dostat na 10. level. Počkej, proč je tady ty vole tolik cest? Počkej, ty katakomby nekončily tím bosem? Jo, tady můžeme skočit někam dolů. A tohle vede kam? K žebříku. Boha jeho. Ono to prostě nekončí. Ono to s těma kočkama prostě nekončí. Počkej, nespadneme tudy dolů, když to. Ty vole, ona je tam ještě jedna. Tady není žádný světlo, kterým bych to... Co s tím mám dělat, jako? Kudy se dostanu pryč? Pěkný, no. Mám tady rukavičníka, ale ty vole... Vím, že já se nedostanu ani zpátky k tomu bossovi, že jo? No tohle je jako hodně špatný. Tohle je podle mě výtah. Ale jak mám ten výtah dostat dolů, tady není žádná páka. Do prdele, já tady zdechnu. Něco je špatně, něco je fakt špatně, počkej, já zkusím vylíz nahoru. A zkusím skočit tou dírou, jestli ta díra vede někam jinam, ale podle mě ta díra vede úplně na stejné místo. Uvidíme, no, kam vede ta díra, ale podle mě ta vede úplně na stejné místo. No jasný, vole. Nebyla tam náhodou nahoře někde páka, jak dostanu ten výtah dolů? Já jsem jinak úplně v hajzlu, tak jako můžu se odsaď portnout, že jo, ale mám to tady hotový. Ne, ale páka tady nikde není. No já mám pocit, že teda asi jako se portnu, protože já se odsaď nedostanu. Jedině, že by možná ta páka byla za tou druhou kočkou. Ok, tak se jdem podívat za tu druhou kočku, no, jestli tam je nebo není nějaká páka, kterou dostanu ten výtah dolů. Protože jinak nevím. Jinak nevím, jak se dostanu pryč odsaď.
Tu jednu kočku necháme kočkou a proběhneme za tu druhou. Aha, tady je taky žebřík. Jako já ty kočky stejně nemůžu zabít, protože jsou průhledný, že jo? Já bych potřeboval nějaký světlo. Hihihi, utek jsem ti, viď? To je ale smůla. Na druhou stranu potřebuju já ty kočky zabíjet podle toho, co jsem viděl. Tak tam dole nic není. Jo, počkej, já jsem, no teď jsem se dostal zpátky. Aha, sedmičkový rukavičník, osmičkovej. Jo, a tady vlastně se nedalo nahoru vylíz, že jo, protože tady byly ty schody. Okej, no, v tom případě s těma kočkama já jako na ně úplně bodám. Mám je úplně u zadnice, nebudu s nima chtít mít žádný deal. Já se jenom prostě vrátím nahoru. A máme hotovo, dámy a pánové, takže doufám, že no, mám to kolem těch hodin a pěti minut natočený, tak bych z toho tu hodinku udělat mohl, takže myslím si, že nám to vyšlo tak akorát, takže dámy a pánové, jsem rád, že jste tady byli. Pokud vás tenhle díl bavil, ten příští vás bude bavit ještě víc, protože tu půjdeme na jednoho krásného bose, kterýho možná budu zabíjet, no, možná celý díl, protože podle mých zkušeností, co jsem to hrál na streamu, tak jsem tam byl asi 2 hodiny. Možná díl jak 2 hodiny. Takže doufám, že se budete těšit na příští díl, takže mějte se fajn a těperos, bambinos.